jdem teda do jedna tier 2 z dvajčka. Tak. Zpětný jakž takž fungují. Tak, jdem. No, nějaký další plán. Určitě bych mohl zkusit tady ten strom zpracovat, ale to by si nechal na později. Teďka bychom se, to je vlastně blbost, tímhletím se stavovat pro, ale jo, stavíme se tímhletím pro osivo, zatím toho nebudeme kupovat na palety. Tak, čkat, ale teďka kudy správně do obchodu. Já myslím, že tudy. No, tady já to tady zaparknu, nebudu jezdit dovnitř, to si myslím, že je zbytečné. Můžem to prodat. Ono se na to nedá dostat. Zajímavé. No, nevadí. Tak se takhle vystoupíme. Hlavní, že tady to bude otvírat. Aspoň teda doufám, jo, jde to super. Tak. Aha, já jsem to ještě z boku pořád nezavřel. Dobrý, tak tady máte chleba od nás. Už to nejde. Už, aha, takže tady. Tady mají vykladací prostor. Tak. No vida. A když si vezmete, že to auto nás stálo něco přes 200 tisíc. Za ty vajíčka máme, teďka to bylo 60, jestli si dobře vybavuju, tak to jsou v podstatě nějaké plus minus 3 bedinky chleba a máme vydělat, když ono to bylo přes 200 tisíc, tak dejme tomu 4 až 5 bedínek chleba a máme náklady na vozidlo zpátky, takže to si myslím, že to se určitě vyplatilo. Tak. No prosím. Startujem. No, tímhle to taky není, nevím, nevadí. Tak jo, já to teda zavezu teďka zpátky. Jo, stavíme se v tom obchodě koupit to osivo a uděláme tu řetkev. Zasejeme. Tomu dešť nevadí, ať děláme nějakou práci, je půl třetí. To stihnu všechny ty tři pole pěkně osít, ať to máme pohnojený. Tak. No, tak jdem. Teď to takhle otočíme. Tak, tady máme tu naši obracečku, ale to tady ničemu nevadí. Tak jo, tak já jdu a vidíte, to zase najednou jde. Teda v tom, aby se jeden vyznal. Dobrý, já jdu do obchodu koupit to osivo. Já jsem vzal tři pytle, ten jeden pytel má nějakých 100 litrů. Uvidíme, když tak ještě bych přikoupil.
Tak. Můžeme využít, že to jde. No a vidíme, já upřímně nevím, jakou to bude mít spotřebu. A ještě budu muset vlastně dojet pro nějakou sečku, půjčit nějakou sečku, protože ještě žádnou nemáme, takže to bude ještě další věc, protože my jsme vlastně ještě neseli. No ale proto bude muset přijet, protože to do auta určitě nenaložíme. Tak. No. Dobře, a ještě se podíváme, jak se to kurtuje. Dotáhnu dupínací popruhy alkem. No, tady na to neuvidíme, teď to nemáme rozdělaný, nevadí. Vidíme na farmě, tak a jedeme zpátky na farmu. Tady trošku pošoupnu ten vozík. Nechám tady. Tak. A pojedem pro sečku. A ještě než pojedem, tak nějakou vyberem z katalogu, že jo? To jsme taky mohli. Tak já ještě zastavím. No a mrkneme se do katalogu, co tam mají za dobré stroje. Tak, sečky, secí stroje, kde pak to mají? Ne, sazička, tady secí stroje. Tohle by nám mohla stačit. Tak pronajímám tohle. No, 17 tisíc. No, já samozřejmě pak budu potřebovat i na setí těch ostatních věcí, ale 338 tisíc zatím nevím. No, asi je pravda, že tu sečku budem potřebovat každou chvíli, že? Tak uděláme to asi následovně. Asi pořídíme, protože já stejně neplánuju pak pořizovat rychle nějakou jinou, protože to už je všechno na hodně koní. Jo, takže já to udělám teda tak, že najedu teďka do bankovnictví, vezmu už část peněz z toho úvěru, už jsem vzal teda něco na to auto, tak teďka vezmu část i tady na tu sečku, no a zajedu to koupit a udělám teda střih a uvidíme se už s novou sečkou tady na statku. Tak jo, já už teda jedu s naší novou sečkou. Na chvíli vám ji ukážu pěkně zvenčí. Tak se ještě podívám, jak se tedy otvírá. Takže to je motor, to nechci. Vybrat osivo, to určitě vybereme. Otevřít krytě Nkem. Tak super. Tak. Jsem nechtěl. No a tady teda si vezmeme balík. Nebo pytel, osiva pěkně a šup tam s ním. No a už se nám to sype, to už je tam. A všechny čtyři balíky tam, op, to se nepovedlo. Tak, všechny čtyři balíky si tam nasypeme. No, to je skvělý. Kde je ten balík? Paráda. Tak jsme asi přišli o část osiva.
Já teda doufám, že nové farmingy tady tohle už budou mít pořešené, protože tohle je fakt něco neskutečného. No, není tady. Možná se nám ten balík tady někde pak objeví, nevím. Uvidíme. Tak jo. Tak, teďka teda. Hledáme, zavřeme ten klid, teď nám do toho neprší. Tak, teďka si zvolíme osivo. A my chceme řetkev olejnou, výborně. Tak, zavřeme si dveře, pak jen kolik je stupňů. No, to tady není vidět, ale prší, tak si dveře nebudeme nechávat otevřené. No a na které pole pojedeme? Já myslím, že začneme hnedka tady z kraje u toho, to, co jsme vlastně jako poslední bránovali, protože tam, až přijedou pracanti, tak si tam možná budou odstavovat techniku tadyhle někde, tak jak se tady pak nemotáme, tak začneme tady. Takhle nějak bychom mohli začít. Jo, ještě trošku takhle couhnu, protože nevím teda samozřejmě, jak je to široký. Musíme teďka všechno nejdřív vyzkoušet. Máme teda spustit, zapnout. Tak, teď já zkusím cvičně popojet. Jo, super. A já se podívám teďka ještě z letadla. Jo, to by mohlo být ono. Akorát pojedu trošku víc, i když já to nechám tak úplně na kraj, jak jsem říkal minule, to nemá smysl, aby jsme měli zase to. Tak, ještě přemýšlím, kolik tak tam dáme. Zatím dáme nějakých 12 km hodině. To si myslím, že by mohlo být tak nějak realistické. No, možná i moc rychlé. Nevím, kolik může takováhle sečka v reále jet. No a já jsem si možná mohl hodit znamenák, tak si to uděláme hnedka za chvilku. A jedem. Tak, takže jakékoliv pohnojení je pořád lepší, než to nechat ve stavu, v jakém to bylo. A doposud. Samozřejmě, až budeme mít od prasátek dostatek hnoje, tak budeme hnojit. Jejich produktem. Tak, co ten znamenák? No, ale dělalo to, co jsme potřebovali. To je otázka, když je to tak malá sečka, jestli to má pro nás nějaký smysl. No, uvidíme. Tak, tady to nebourat.
Tak to už je z dnešního dílu vše. Já děkuji, že jste se na video dodívali až sem. Budu rád za like a za odběr. A těším se s vámi zase u příštího videa tady na mém statku ve vesnici Polipsi. Zase ahoj.